Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa. Dnešní video bude opět úplně jiného typu, než jste ode mě pravděpodobně zvyklí. Chtěl bych vás srdečně pozvat na stream, který proběhne dne 9.2.2019. Bude to sobota. A co vlastně bude speciální na tomto streamu? No, pravděpodobně, jak už z náhledového obrázku tušíte, nebo respektive z tady grafiky kolem mě, tak budu mít tu čest, že u mě bude od pátku do neděle vegetit tadyhle mistr Kakup, kterého už rozhodně znáte, a také mistr Vaflík, neboli DF, to je tenhle ten cápeček s burgerem. Vaflíka pravděpodobně znáte jako nejlepšího českého hráče na Fochovi a na Grillovi, víte co, 3700 na Fochovi a tak podobně, takže rozhodně budu moc rád, když budete sledovat můj Twitch kanál, protože pravděpodobně někdy po obědě v sobotu, tak zapneme stream, budeme se střídat, budeme hrát tanky, budeme hrát jináčí hry, vymýšleli jsme, že budeme hrát PUBG, Flatouty, Welcome to the Game 2 a tak podobně. To je rozhodně, se máte na co těšit, tenhle stream bude dlouhý, myslím si, že to bude velká sranda, a vy, co jste koukali třeba na moje YouTube streamy s Kakubem, tak víte, co dokážeme. Budeme tady u mě v bytě, samozřejmě tady právě s klukama v oběma, to já si myslím, že bude sranda. 99% z vás pravděpodobně nevědělo, jak Vaflík vypadá, tak teďka máte první vizuální kontakt právě s tímto kučinou a u mě na streamu uvidíte i, jaký to je, když se nervuje při hraní tančíku. Takže tak, takže bych vás rozhodně chtěl pozvat. Dole v popisku videa je odkaz na můj Twitch kanál, kde se budou všechny ty streamy odehrávat. Pokud u mě nemáte follow, rozhodně nezapomeňte dát, ať vám žádný stream neuniknou. Doporučuji sledovat můj Twitch kanál už někdy od pátku, od odpoledne, protože pravděpodobně dáme nějaký IRL stream, nějaký IRL na in real life, takže dáme nějaký stream pravděpodobně přes telefon, něco takového zajímavého, a v sobotu a v neděli budeme streamovat normálně teda přes počítač a já Waffle budem hrát na iPadu tanky, Waffle bude hrát určitě PUBG a Kakup, no prostě Kakup. To je oznamená, takže jo, to by bylo asi všechno, chtěl bych vás teda pozvat ještě jednou 9.2. v sobotu. Rozhodně nezapomeňte čekovat můj Twitch, follow, ať vám nic neunikne, a od pátku sledujte už můj Twitch kanál, protože se tam třeba nějaký ten IRL stream objeví. Rovněž bych vás chtěl taky pozvat na můj dnešní stream, který bude pravděpodobně někdy od cca čtvrt až půl sedmí u mě na Twitchi. Dáme si nějaký tanky na hodinku, hodinku a půl, takže určitě můžete dojít. Budu jen a pouze rád. Tak jo, díky, že jste sledovali tohle video, a budu se na vás já, Mr. Kakup i Mr. Vaflík těšit. Mějte se a zatím ahoj.